Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série StarCraft 2. Pokračujeme v kampani za Novu a čeká nás třetí úroveň, kdy máme za úkol infiltrovat základnu defenderů lidí, neboli ochránců lidí, zkrátka Defenders of Men, která by měla být na Torzonisu, nebo jak se to přesně jmenuje ta planeta, což je domovská planeta Novy. A my si k tomu tady jdeme poslechnout nějaký úvodní informace a pak jdeme na to. Infiltrate their base while avoiding the feral Zerg. I'm beginning to understand why Valerian didn't want to do this himself. All right, I'll start garrisoning soldiers around the area. They'll keep the ground secure while I head into the Defender's facility. You'll need some special upgrades for this. It happens that I've been adapting the jump jets for use with our factory vehicles. You've got to be kidding. That's incredible. It's science. Use it well, and we shall find what we're looking for. No a ty nám tady říkali něco o těch upgradech, kterými už jsme tady minulé rozdělili. Takže z tohohle hlediska asi v pohodě. Tady nemáme moc co řešit. No a tohle je teda další úroveň, kde budeme nějakým způsobem mít území a vyrábět jednotky, stavět a tak. Takže jak jsem na začátku říkal, že tohle kampaň je trošku jiná, tak očividně ne všechny úrovně jsou jiný. Máte tam tady hromadu úrovní, kde hrajete v zásadě jenom za Novu. Ale pak je tam zase asi několik úrovní, kde normálně stavíte, jako je třeba tahle očividně. Tak uvidíme. Já bych se opakoval, ale můžu zase říct, že tahle úroveň, co si pamatuju, jak je taková těžší trošku. Celkově teda ta kampaň za tu Novu mi připadá asi možná nejtěžší ze všech těch kampaní. No, tady máme to letadílko Novy, které zde přilítlo. A zase odlítlo. O, ono se tu mít celý klouknout, to je hodně cool. Tak, naše základna je ready, okamžitě děláme villagery. Tady máme novičku, kterou máme teda vylepšenou tak, že má víc HPček, má tady tu lítací věc na sobě. Tak, my se tady musíme připravit na útok nepřítele. Tak, rovnou se nahoru hodíme Siege Tank. Tu máme teda nový vylepšení, že Siege Tank umí jako skákat Helbet. Siege Tank. Ten Helbet je nějaká jiná jednotka, než byla normálně. Než byla normálně. Jo, tohle rozhodně. Nebo než normálně děláte, tam Helbet je takový autíčko, tady je to očividně nějaký voják. Ale to teď fuk. Jo, je to vlastně možný, že tady máte, vlastně i ten vzhled těch budov je trošku upravený, máte to celý takovým šedivo stříbrným stylu a možná jsou tu právě i nějaký speciální jednotky, není to prostě úplně normální, řekněme, není to úplně normální teranský národ, nebo jak to říct, nemáte prostě ty normální terany, jak máte ve volné hře, nebo jste měli v té kampani. Což už nás útočí, nebo co? Jo, my tady můžeme rovnou si teda připravit na ně přivítání, uvítání. My máme nějaký vojáky tady nahoře. Ty nejsou asi naši, jsou tam jako garisnutí, ale nemůžeme s nima nic dělat. To vůbec nevadí, nebo to je dobře. My si jdeme dělat nové jednotky, nové síčtenky, nejdeme dělat nové síčtenky, nemáme populaci. Sakryš, sakryš. Takže tady uděláme nové domky, rychle.
Marine 0 z 6. Jo, tohle když vy zničíte, tak tam potom získáte asi ochranku, nebo no, vůbec netuším, co to je, pravě řečeno. Nebo vy tam naposíláte vojáky do těch budov a pak vás z toho chrání, z toho místa, nejsem si teď jistý. To nás asi tolik nezajímá. Tak my měl Mariny, protože jo, hlavně bychom měli dělat SCVčka. Sakryš, už to tady kazím. Mariny jsem chtěl říct, že potřebujeme, protože nestojí ve Spin Gas, kterýho máme málo, ale my máme málo i těch ostatních věcí. Takže to je na nás pořád útočí, ale moc nám to nevadí, protože to dokáže ničit sama ta jednotka, která tam je vlastně, aby to chránila. Já si tady potřebuji teda udělat nějaký další bunkry a trošku si tady připravit nějakou obranu, řekněme. Což tady teď moc není. A kde ta nova? Možná by tady mohla být, jestli odsud útočí nějak víc. Tak, tohle pošleme sem, to by mělo... Ne, to se do toho bunkru nevleze, no nevadí, ať to tam prostě nějak je připravený. Já připravu další síčtenky pomalu. A další villagery, na který furt zapomínám. Tak, tady nahoře se asi dá nějak jako postavit síčtenk, řekněme. Třeba Maraudry, jednoznačně. Ty Maraudry nejsou tak drahý na ten Vespin Gas, takže jsou v klidu. Skvělý, jinak nepřítel útočí ze spoda, to není úplně ideální pro nás. Skvělý, máme k dispozici nukleární hlavici, to se vždycky hodí. Sakryš, ani nechcíp. Nevím, či mě spotujou, bo já nejsem vlastně neviditelný s tou novou teď jasně. My už nejsme neviditelní. Tak, tady nahoru by se asi dalo vyskočit se síčtenkem, ne? No jasně, že jo. Kde je otázka, jak moc tady chcem být nahoře. Nebo spíš jako nahoře jo, ale jak moc být daleko. Takže to nebudou žádný lidi, jak to možná tak moc nevydrží. Další síčtenk udělat, neudělat nic, protože není zase populace. Zajímavá hudba, trošku mi to připomíná... Jaký Star Wars. Knights of the Old Republic nebo něco takového. Ale to už se možná zmiňovalo v kampani někdy dřív, tak si to teď tak jako vybavuju, že něco takového už jsem někdy říkal. Tak, jak mi to chce s těma bunkrama? Asi budem chtít tak aspoň 3 bunkry na každé straně. Abych si připadal, že to máme tak nějak pokryté. Těch villagerů můžeme klidně dělat víc, protože oni se budou dost hodit na opravy budov později. Já koukám, že tady oni můžou útočit odsud i odsud, takže tady to bude takové trošku víc na hraně. Další siege tank, ale ten asi tady nemám úplně kam hodit. Můžeme ho zkusit šoupnout sem někam. Doufám, že odsud umí střílet i na tenhle mostek. A rovnou budeme dělat další siege tank. A rovnou další Maraudry a další Mariny. A další SCVčka, který můžeme posílat třeba sem. Tady máme teda tu atomovku, nevím úplně k čemu ji využít. Můžeme ji zkusit využít ofenzivně, jestli to půjde. Že bych hodil třeba jako sem. Já nevím, jak dlouho se tam hází, jestli už tou novou můžu hýbat, nebo... Jo, pěkný. Skvělý, máme sem dostat 6 reaperů, takže musíme udělat nějaký reapery. Skvělý, já jsem si neudělal vůbec zkratky na ty výroby jednotek. Reaperi se mi teda nějak extra dělat nechtějí, ale budeme asi muset nějaký udělat. Je to skvělý, já tady mám sice bunker, ale vůbec nemáme vojáky. To se mi teda hodně povedlo, koukám. No, já bych tady dal jako siege tank, ale nevím moc kam, řekněme kam sem, nechci mít úplně vepředu, aby tam neumřel. Já ani nevím, jestli odsud někdo bude reálně útočit. A takhle. Tady nás furt někdo někde útočí, ale... Už je taková normálka, tady děláme teda ty reapery, tady děláme siege tanky a další bunkry. Potřebujeme.
Třeba klidně nějakhle sem, to je teď jedno. Chci to mít prostě vybunkrovaný, abych byl pokrytý ze všech stran, když někdo bude útočit, tak aby bychom byli zkrátka připraveni. Já někdo útočí zleva ze zhora, skvělý. My nemáme další bombu zatím, se nedá nic dělat. Tenhle sičtenk tady není úplně na nejlepším místě, bych řekl. Takový trošku na ráně. Pak je tu samozřejmě problém s tím, že my nemáme vůbec vojáky v těch bunkrech. Další siege tank. Kde ta nová? Kde? Co tam dělá? Reapři, šup dovnitř. Jo, my tam můžeme posílat po jednou, oni jsou tady a potom nás tady budou sami bránit. Takže tím můžeme dost zefektivnit obranu. A na to by bylo asi dobrý se zaměřit. Tak jak jsme se dodělali ty reapři, tak potřebujeme nějaký normální vojáky na obranu města před nepřítelem. Klidně ještě další SCVčka. Tady jsem chtěl udělat ještě jeden bunker dole, ať tu máme takovouhle trojici, řekněme. A hlavně chci mít u každého toho bunkru ty lidi. Každý bunker by měl mít prostě svoje SCVčko, tak nějak zhruba. OK, tak tohle je trošku problém, tady nám teda ty SCVčka tady dost chybějí. No a nestihli jsme to opravit včas. Nečekal jsem tady takovýhle útok, nebyl jsem na to připravený a doplatili jsme na to. Takže rychle nový bunkřík. Ten bunkr klidně můžu narvat až takhle jakoby sem. Ale spíš bych tam radši narval nějaký siege tank. Aha, proč ten siege tank není v siege modu? On ani jeden z těch siege tanků není v siege modu, aha. Tak to nám tady potom moc nepomůžou, no to se nedivím, že nám to tady takhle chcípá potom. Jo, tak to je zajímavý, že nejsou v siege modu. On asi ani jeden se do toho siege modu nehodil, což je divný, protože jsem ty siege mody určitě mačkal. Akorát tenhle dole je v siege modu, ale tak... Tak, tady ještě jeden, tak to můžeme šoupnout třeba sem. Ten se teda už do siege modu přepnul. A my si jdem tady rozházet další vojáky do těch bunkrů. Jsme tam tady s bunkrama. Bunkry tu jsou, vojáci tu úplně nejsou. Co se děje, došla nám populace, jo? Došla nám populace a já si toho opět nevšiml. Ty domečky klidně naházím sem, protože my je potom zapustíme do země, takže se nám tady nebudou reálně nějak plést nebo tak. Jo, reapry ne. Tak a rozhodně co jo, tak nemáme zase engineering bay, který můžeme vylepšovat jednotky. Což je samozřejmě problém a chyba. Další siege tank. Můžeme ho asi šoupnout klidně sem. A další SCVčka, furt si nemyslím, že jich máme úplně tolik, kolik by se mi líbilo. Cože se děje tady? Jo, tady můžeme něco sebrat, to rozhodně budeme chtít v budoucnu. Jo, jinak main objektiv je získat ty ztracené budovy a bonus objektiv. Kde je ta nova? Ten siege tank tady fakt jako neobstál. Což asi byla moje chyba, že jsem ho tam takhle narval. Nešel by tam dát normální bunkr? Jo, můžem sem dát další bunkr, tak jsem asi narval spíš ten bunkr než siege tank. To bude o něco efektivnější. Utočí z druhé strany, ale tam jsme snad v pohodě. V rámci možností. Tak, nový siege tanky tu jsou. Tak ho zkusíme narvat sem, to by mohlo fungovat. A jestli nějaký ještě sem, možná tady. Tak, SCVček je tu asi dost, dobrý, tady můžeme dělat nějaký upgradey. Určitě tady budou ještě nějaký další, ten defectory. Armory, máme armory? Nemáme ani armory. Oh, to je pěkný. Já si spíš připravuji nějakou jako obranu, než že bych někam se snažil pušovat nějaký útok. Hrajem to tak jako víc defenzivnějiš, pomalejš, možná to není úplně optimální. Jo, jsem potřeba narvat ideálně Maraudry.
Cože se to nějaký beast nebo co, že tam byl? Jsem to úplně nevnímal tolik tu komunikaci. Máme ještě taká atomovku, kterou se můžeme narvat, když tu bude nějaký problém. Tak, Maraudry, jestli tam dokážu dojít. Aha, aha. Tak to je trošku problém. Dokážeme to samo granátem, jo. My tady ty Maraudry nejsou schopni tam dojít. Nebo vrať se. Ten síčnek my ho přehodíme sem. Vypadá, ti Maraudři tam budou schopni dojít. Jo, on tam nebyl schopni dojít ani ty SCVčka, aby to... Dovnitř, lezte, vy idioti. Tak. Sakra, zleva útočej, to je snad malý útok, nebo nevím. Každopádně síčtenk se tam trošku dost pletl. Takže... Asi ho tam házet nebudem, hodíme ho sem. A jeden někam sem, jestli je potřeba, no, myslím si, že síčtenku začínáme mít víc, než je potřeba reálně. Nevím, možná ne, ale... Nemám pocit, že bychom potřebovali úplně ještě nějak jako extra víc další. Takže... Takhle to asi můžeme nechat, další Maraudry. Tady vyhodíme toho Merina. Šupneme ho sem, takhle, takhle. Jo, tady ještě možná tohle sem. Myslím, že z hlediska obrany jsme asi na tom dobře. Tady by nás neměli nějak jako reálně extrémně prorazit minimálně, pokud se nestane něco hodně překvapivého. Takže abych začal pracovat víc na tom útoku, na tom, abychom byli schopni. Ale no tak, jo, tak počka, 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 tohle se mi vůbec nelíbí. Tady máme zabili siege tank nahoře. To je trošku problém, protože my tady máme sice siege tank, ale nemáme ho jak opravovat. Takže s ním sletíme dolů, oni ho opravějí. Autok z levýho vrchního rohu. Dobře, možná ještě pár SCVček by neuškodilo. I když ne, tady je to asi v pohodě, tady máme těch siege tanků tolik, že to v klidu. Ono je sice fajn mít ty siege tanky nahoře, ale jak jste teď viděli, může to být i trošku kontraproduktivní v tom, že vám je nemá kdo moc chránit. Takže já si ho nechám tady takhle dole. A ono to výsledku možná bude efektivnější. No, já myslím, na které jdem připravovat na ten útok. Potřebujeme ale o hodně víc populačního limitu, takže o ně se tady jdu postarat. Tak, tady byl ještě nějaký Maraudři, který jsem chtěl jenom dát do těch bunkrů, který nebyly obsazeny, to mám jak jako kompletní. Tak, populace 187, furt ještě není na maximum, ještě takový, já nevím, dva domečky to chce. No, tady bych klidně ještě přidal totiž siege tank dole. Ty nepřátelé jsou tu docela nepříjemní. Mě sem někam třeba bych ho šoupnul, tak. Kde máme tu novu? My tu měli letectvo na dálku, na který my nedostřelíme, si to opravujeme, ale to není úplně to, co chcete dělat. Nahoře nějaký útok velký, ne, pohoda. Až teď mi došlo, že my vlastně nemůžeme dělat vůbec mediky, ne? Nebo jak se to jmenuje? Prostě ty healovače, no. Dobrý. To jsme tam smešli atomovkou, nevím kolik toho tam měli. Nebylo tady o jeden siege tank víc předtím? Asi ne. No, máme tady jeden nový siege tank, který bychom někam mohli hodit, ale... sakra, to jsem nechtěl. Ten bych chtěl hodit asi sem. Pojď, pojď sičtenku, nebo sem doprostřed. Možná sem. Takhle. Takže to tady prostě jenom je protektěný. Už jsem říkal, myslím si, že by nás neměli dobít. A jdeme teda tím pádem nějakým způsobem připravovat spíše útok, což budou helbety. A maraudři převážně, z toho bych chtěl složit útočnou armádu, plus nova samozřejmě. Upgrady tu nějaký máme, mohl bych udělat víc těch výrobních budov, na druhou stranu nemyslím si, že to surovinově z toho jednoho těžiště nějak utáhnem, ono se to bude stavět trošku díl, ale
Ale uvidíme. Co ještě můžeme stavit za budovy? Možná, že jsem nějakou vůbec nepostavil důležitou. Co se kde se děje? Vidím, co se děje. Ničí nám tady ty tanky nahoře. Pořád je SUVčka dostat nahoru. Ale asi není jak. Tak je dostaneme dolů. Opravíme si a pak je vrátíme nahoru. Nebo bychom je samozřejmě mohli rovnou nechat dole. Jo, a to může mít tady ten tank. Bude trošku náchylnější, ale... Ne, tady to mám blbě, tady se mi to pořádně nevleze. Tak sem ho můžeme hodit a dá se tady chodit mezi tím normálně SCVčkama, což je to, o co mě šlo. Takže ještě udělám jedno SCVčko a pošlu ho sem. Ať tady prostě, proč to se to neopravuje? Aha, on je tam tak moc daleko. Kdy nedosáhne ten villager, tak to je tady pěkně na nic. To asi nejsem moc schopen vyřešit, hledaž bych ho vrazil až tamhle. No, to těch SCVček je tu hodně. Jo, já bych ho musel hodit až asi sem. Tak, a teď předpokládám. Jo, že už ho opravovat dokážu. Takže jsme to nějak jako postavili, aby to šlo opravovat. Wow. Tak jako koukám, že ty vojáci se vyrábějí fakt docela svižně. A my asi nepotřebujeme fakt dělat nic jiného než maraudry, proč dělat meríny? Nevím, jak ty helbeti jsou efektivní. 35 života. Myslím, z nich můžou to udělat ty heliony. Tu tady mám nějaký ten steampack vylepšený. Oh! To je docela velký damage, co nám tady naházejí do toho bunkříku. Že oni ten bunkr nedokážou tak efektivně opravat, protože to tam plete ten siege tank. Jo, jak já ho vlastně vypadnu, tak ono tam těch vesničanů vyjde víc, takže to necháme asi takhle. Každopádně někdo z nich by měl být tady. A tady. A tady, nemají být všichni zde. Rozhodně, jo, protože ta nová je zraněná. Tak, další, tyhleti, dobrý. Z toho si připravíme prostě nějakou útočnou armádu, která by měla stačit. Nevím, jestli chceme použít do útoku siege tanky. Teoreticky by šly použít určitě. Uděláme si asi druhou factory. Můžeme ty vojáky dělat rychleji, když nic jiného. A můžeme si udělat ty druhý kasárny, když už je nebudeme asi úplně potřebovat. Můžeme si udělat misel tarety, aha. Tak to tady asi chtělo udělat už hodně dřív, já jsem si vůbec nevšiml, že v téhle úrovni můžeme, nebo že vůbec za tu novu můžeme dělat misel tarety. Ty už bych dávno měl hotový, protože ty jsou skvělý proti letcům a jediný, co mě tady nějak jako reálně ohrožuje, jsou letci. Kteří nám tady dělají pěkný bordel. No, jsou přesně oni. Novo šup, granátek. Aha. Nevím, jestli chceme mít spíš víc těch marauderů nebo těch helbetů, tak jako půl na půl bych to rád viděl. My asi nemáme čím ty SCVčka healovat, co? Ne, něčím se, nebo oni se opravujou navzájem, jo, oni jsou mechanicky, jak se navzájem opravujou, tak to je skvělý. No a máme tu nějaký dvě protiletecký věže, já bych sem klidně narval ještě jednu, ale já s tím tady dost zamknu pohyblivost těch vesničanů kolem těch svých budov a to se mi úplně nechce, takže dvě ty věžičky protiletecký budou asi muset stačit. Můžeme nějaký teoreticky šoupnout někam sem, ale tady to s tím místem furt takový podobný. Možná sem. Co se týče tohodle. Jako, já jsem takhle můžu dát, nemyslím si, že ale v té přední linii toho nějak extra vydržej. Můžeme se tady potom narvat nějaký jako doprostřed toho území, kdyby na nás nalítalo fakt hodně letců, ať to tady je někde připravený. Jakoby na zachycení, řekněme. Tak. Takhle. A jedno, Marina ti udělají třeba, to pak hodíme se do toho bunkru, který není obsazený plně.
My pak budeme potřebovat dělat nějaký speciální jednotky tady do těch budůvek, ale to vyřešíme potom. Co já teď budu chtít nejdřív udělat je, že si vezmu armádu, dojdeme sem, vezmu si ten bonus. Nebo můžeme klidně nejdřív zničit nějaký území tady kolem nás, pozor, je nova. Tak, my se rozdělíme na mýlíčka a rangetka, těch mýlíček máme teda výrazně méně, což není úplně ideální, ale... I když my to ani rozdělat možná nemusíme vlastně, možná, že se to vejde všechno do jedné skupiny. A možná, že to pak bude fungovat efektivněji, nevím. Tak, jdeme na ně. Můžeme se vidět save, než budeme útočit, proč ne? Jo, pozor, tak dobře, tak si to rozdělíme, novu si dáme do solo skupiny, protože ona s tímhletím buildem je tak rychlá, že by nám to někde umřela ještě. Což jako samozřejmě nechcem. Tak, granátek na to šoupneme, hoši. Šup. No, zraňují nám to, my nemáme žádný healery, takže prostě ta armáda bude postupně zraňována, až zemře. Ale to nám asi nemusí zase tak moc vadit. OK, možná uděláme malou věc, a to tu, že sem hodím atomovku. Takový upgrade trošku. Protože proč s tím jako ničit ručně, když to můžete smáznout atomovkou, že jo? Tak, takže to samozřejmě nám rozstřílíme, to je to nejmenší. Báze by měla být v zásadě nedobitelná, máme ze všech stran hromadu protekce. Tak, se máme nadat nějaký maraudry. Kde jsou ty maraudry? Jsou tihle, ne? Tak šup šup, přišli jsme o nějaký vojáky, protože šli dovnitř. Takže uděláme nový. To je to nejmenší. Tak, kasárny můžeme vylepšit. Tady uděláme tohle, a kde jsou kasárny? Druhý jsem stavěl někde, nestavěl nakonec? No, tak nakonec asi ne, chtěl jsem je postavit, pak jsem se na to vykašlal. Jo, protože já jsem potom objevil, že se dají dělat ty věže a šel jsem do dělání věží. Jo, tady nás někdo útočil. Nevím, když nám umře nová, co se stane, jestli oni přijdem v té úrovni, nebo jestli se za nějakou dobu respawnne, nebo takhle. Radši bych to teda tím pádem neskoušel, ale... Nevím, co z ní stane. Jo, teď jsme získali teda další obrané jednotky, že ze zhora jsme absolutně v klidu. Tady máme pořád ještě docela dost minerálů. Koukám. Můžeme tady ještě jedno SCVčko třeba na opravy, jestli... Asi ale není potřeba, nevím. Já, další Marauder. Proč máme tak zraněnou tu armádu? Jo, tady říká, že to je nějaký hlavní hive cluster Zergu, na který by neútočil být náma. No já bych na něj teda útočil. A hlavně jsem si tady teď uvědomil, že můžeme udělat ještě jednu věc, kterou jsme neudělali. My můžeme udělat víc těch sil na ty atomovky. Můžeme si tady udělat pěknou zásobu atomoveček potom. Tak, pořádně si to tady připravíme. Atomovky máme rádi. Nemám rád, ale když na nás tady útočí v takovémhle počtu nepřátelé. Já to chci zničit ale s atomovkama, ne bez atomovek. Kdo tam umřeli ty vojáci na blízko? Přemýšlím, jestli tady vůbec ty helbety chceme dělat, k čemu vlastně jako jsou. No, k ničemu asi úplně nejsou, ale... No, musíme se vrátit domů, tady nejsme chráněni. Úplně se stáhneme. A uděláme nový ty helbety. Tolik, kolik nám jich umřelo, prostě potřebujeme si to nahradit tu armádu novou. A tohle je problém, protože máme tak velký dostřel, že my je nedokážeme střílet zpátky. Já sem bych si chtěl dojít, no ale počkáme na ty nové jednotky. Každopádně si ale nemyslím, že bychom neměli být schopni dobít. Jo, už se nám v každém tady vyrábí pomalu atomovka, takže budeme jich mít docela solidní zásobu ve výsledku. Tak. Tak vyrábím, hoši, vyrábím. No toho tady není to již moc, jo, tady by začala atomovka a my to prostě tím smázneme a pak jenom vykosíme. Nemuseli bychom je ničit, ale když už jsme tady, tak jako já je rád dokosím. Nemyslím si, že bychom tam měli mít nějaký velký ztráty extrémně a surovin máme zatím pořád dost. Obrana je zatím absolutně v klidu.
A tak si myslím, že by to mělo i zůstat. Nevidím moc důvod, proč ne. Máme kombinaci protiletecký, protipěchotní obrany, dost silný. Tohle by mělo být v pohodě. Jo, my tady nečekáme ani na tu armádu vlastně, my čekáme na to, až budeme mít ty atomovky. Jo, jakmile tady jsou ty extrémně dalekonosní letci, který mají větší range než moje obrané věci, tak jsem v pohodě. Jakmile jsou tam tady ty letci, tak se musím vrátit novou. Oh, pozor. Dáme tam granátek. Můžeme tady jako rozstřelit normální armádou, ale no, akorát to budou nějaký ztráty zbytečný, takže zbytečně to tady. Možná jsme na ty helbety mohli zvýšit range, spíš než nějaký steampack. Co máme vylepšení na těch marauderech? Jo, že je můžeme dělat hned. A range máme vylepšený na merínech. No to taky není špatný mít na merínech lepší range, oni potom jsou víc k něčemu v těch bunkrech. Stejná otázka, jak moc jsou efektivní meríny v bunkrech. Tomu tady zajímavě teda nabindovaný kasárny koukám. Tak, už máme tu atomovku, dobrý, máme atomovku, takže ji tam šoupnem. Musíme si tam teda nějak pěkně, takhle bych ji tam dal, doufám, že ta nová nebude moc blízko. A dobrý, dobrý, atomovka tam bude. Tak, a útok. No tohle neměl by nějaký problém, tohle zničit, tady oni tady fakt nic nemají, nebo jo, oni tady chodí asi ze strany mapy, takže oni se tady asi zničit nedají, předpokládám. Ale jedna atomovečka a padlo to rychle. Tak, doma se musíme vrátit zničit tuhle tu hrozbu. Trošku nám to tu pomřelo, ale to nevadí. Tak, jdeme zpátky domů, kde tady nás teda ničí ten dalekonosný moula. My uděláme další ty ohnivály. Možná, že to bude chtít teda dělat i další maraudry. Tady je největší škoda nebo problém, že my neumíme opravovat ty jednotky. Tím pádem nám postupně ta armáda jak jako poumírá, poodumírá. Tudy by se dalo jít. Tak tam tudy půjdem. Proč ne? Můžeme se vydat tudyma. Vycházení ven z toho území je trošičku složitější. Jo, ono se tudy nedá jít pěšky, ale tudy se to dá obejít. Protože tady je to do kopce, takže tady jsem ty bunkry reálně nemusel asi ani dělat. Tím pádem můžeme odsud vyndat ty maraudry. A přidat si je k té armádě, která půjde útočit. A klidně vyndáme maraudera jednoho odsud. A ještě se tam taky přidáme a těch tam máme prostě víc. Je ta armáda jakože to nejsilnější a tyhle pošleme sem do toho bunkru. Tak, máme další atomovku, máme další atomovku. Nevím, jestli bude tady potřeba. Jo, bude tady potřeba, pěkně jim to tam šoupnem. No dobře, možná není úplně potřeba, ale... A, zmizelo nám tam pár vlastních jednotek v atomovce a zajímavé je, že ty jich ne, naopak. Tak prostě útok. Tak nějaké ztráty ve vlastních řadách nejsou úplně příjemné. Zničte to. Je, takže jste ten dalekonosný idiot, ale na něco umřel a vůbec netuším na co teda popravdě. Jo, tady jsou dva, kteří nás tady prudí. Sejmeme je později, teď asi ne. Teď. My se k nám přidali. Aha, no skvělý. To jsou nějaký survivoři, jo, a normálně máte tady ty jednotky, když hrajete za normální Dominion, nebo za normální Terrany, a tady máte tyhle, ale tady můžete přepnout ty motorky, nebo ne tyhle, kde jsou, sakry, kde jsou ty plamenomety, tady ty. A tady můžete přepnout tu motorku na Helion mode a vlastně normálně ta motorka je úplně jiný voják a tady to máte jakoby dva v jednom. To je teď úplně jedno, my si z toho tady normálně to přiděláme do té skupiny a jdeme, máme 212 populací zaplněných, skvělý. Tak jdeme se vrátit domů, tady si to nějak setřídíme. Pozor, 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 tady jdeme přes nepřátelský území, můžeme tam hodit atomovku, bude to asi jednodušší, ale rád bych se stáhnul, abych nebyl obětí vlastní atomovky.
Což tam nejsem nakonec. Sakryš, ty umři, kam? Co to tady se děje? Uf. Dobře, jdeme projet dál. Přátel si myslí, že nás můžou prudit, musíme je přesvědčit o opaku. To je docela dobrý útok zleva, já jsem říkal, že bychom mohli už oslabit naši obranu, že ji vlastně nepotřebujeme. Ale možná, že to by bylo trošku předčasný. A tohle je další hive? Nebo co se to tady děje? Vypadá to na nějaký další, trošku silnější území. Tak, raději nám tady, abychom neútočili na tady ty obrněnější místa, tak určitě. Atomovky to vyřešej, vůbec nemusíme se o to nějak starat, nebo nějak to řešit. To je pravda, že tohle bude asi trošku obrněnější, možná si to tady radši savenem. Protože kdyby to fakt nevyšlo, tak nechci kvůli tomu prohrát celou úroveň, že si tady někde hraju. S novou. Tak, atomovečku. Stáhnout, nechcem bejt, tam někde pod palbou atomovky. Tak, nádhera. Co dělají tyhleti? Bych se střelil tím... Normálně vysnajpíme. Tak. No, zergové to tady podle očekávání nezvládli. Tady nás furt čikanou tyhle, nemám čím zničit. Dokud tam nedojdeme zpátky novou, abychom ji rozstřelili. Oni ničejí tak pomalu, že nám to nějak zásadně nevadí. Tak oni tady dropujou jednotky. Tímhle je dropujou, takže když jim to zničím, tak je už možná dropovat nebudou, nebo ne, oni se tady spawnujou úplně sami. Nezávisle na čemkoliv. Takže my sice můžeme takhle zlikvidovat ty zergský území, ale nemůžete ty zergy v té mapě zničit úplně, prostě oni tam vždycky zůstanou, protože se vždycky jako prostě spawnujou nový. Dobrý, že tam máme nějaký ty mediky. A tím pádem ta naše armáda je v zásadě nekonečná. Tady nic není? Co se nedá jít? Ne. Takže zpátky. Zpátky někam sem, řekněme. Dáme attack move, když něco potkáme, ať to cestou zničej. Nemáme žádnou atomovku. Já jsem chtěl dělat 5 těch sil a máme jenom 4. Nevím, proč se nedodělalo to 5. To mělo být tady a určitě jsem ho tady naklikával. Tak nevím. Pokračujem. Atomovečku. Bum. Tak move. Budeme potřebovat 6 marínů tam. Takže ty asi vyzobem z nějakých tady těch bunkrů, kde je reálně vůbec nepotřebujem. Šest marínů a sem. Dobře, zpátky. Tohle se mi vůbec nelíbí. Tam mají totiž takový ty dalekonosný zergy, který mě teda jako nedělá problém je zabít, ale potřebujeme na to... Nebo chci na to atomovku. Protože ta nám to výrazně usnadní. Tady máme větší útok, který budeme muset už pořešit. Už se tady nastakovalo docela dost těch letců, takže já se o ně postarám. Dorazilo se málo merínů, ne, oni jenom tady nějak byli zaseknutí, ale to nevadí. Stanova, nějak to tady dostávat, jo, to se mi nelíbí. Atomovka za chvíli bude, jedna další, tu pošleme doprava. Tady máme poslat Reapery, které zase nemáme k dispozici, takže musíme udělat nějaký úplně nový, který pošleme sem. Jo, počkat tady, to je to, co jsme chtěli útočit s tou atomovkou. Asi jo, s největší pravděpodobností. Takže jim ji tam šoupnem. Bum. Začneme s ničením nejdřív tohodle. A pak všeho ostatního. Co je tohle? Nějaká kukla. Tak, Reapery už letí a nám už to moc nezbývá, nám tady stačí zachránit poslední budovu, pak ji obsadit a možná zničit jedno nebo dvě zergský územíčka. To na mě vypadá, jak je to obří ten útok, ale ve skutečnosti tam není skoro nic.
Tady se nám sbortil nějaký mrakodrap, abychom se dostali sem, to je skvělý, tady odpalíme atomovkou. Ale já se domrknu nejdřív sem, co tady bude. Tady bude zase další zajrkský území, který si můžeme pěkně v klidíčku zničit. Takže my toho využijeme a zničíme ho. Možná, že to území je až nahoře. Jo, tak ono je asi až nahoře to hlavní území, ale my už máme další atomovku, takže to nevadí. Ježiš, tohle je možná největší, tohle území koukám. Ale neva. No. O, pozor na tu novu. Asi umře, neumře? Ne, málem umřela, nevím, co by se stalo, kdyby umřela, takže jsem rád, že neumřela. Počkat, ne, možná ještě umře. Zachraňte tu novu. No, většina armády nám tady umřela, ale... Nova ne. Tady to bylo trošku nepříjemný, ale nakonec poho. Umřeli nám asi všichni ty plamenometníci, ne? No, to je jedno, já jsem to stejně chtěl vyměnit za Maraudry, připadalo mi, že ty plamenometníce nejsou úplně ono. Jo, máme checkpoint, že jsme tady obsadili další garrisonu. Počkej, ty Maraudři neuměli to útočit do vzduchu? Oni umí útočit jenom na pozemní jednotky. Aha, tak to jsem třeba si vůbec nepamatoval. Já myslel, že umí útočit i do vzduchu. A nebo jsme tam měli v té předchozí kampani nějaké vylepšení, že to uměli, nevím teď vůbec. Ale ne, z nějakého důvodu jsem si myslel, že umí útočit i do vzduchu. To je trošku problém, protože máme narvaný ty bunkry hlavně tímhle. V tom případě je určitě dobrý do bunkru kombinovat ty Maraudry a Meriny, což já i tady jsem se snažil tak nějak jako dělat. Ale ne zas tak moc. Tak čekáme na atomovku. Zároveň, cože se má dávat? Meriny a... A to je všechno asi. Tak, my si sem dáme teda atomovečku. Pěkně to hitneme celý. Tady ze zhora, z toho schůdku. Oni tady mají docela fajnou armádičku, ale už ne. Tak, Meriny a Cernu se řezujou tady. A tím vyhrajem. Takže jako zase trošičku další úroveň. Ničili jsme tady nějaký věci okolo, které jsme ničit nemuseli. Ta úroveň sama o sobě jako rozhodně nebyla nějak extra těžká nebo zlouhavá. Myslel jsem si, že bude výrazně těžší bránit to město, což teda výsledku bylo dost easy. Takže pohodička. Ale líbí se mi, jak ty jednotky a budovy mají trošku jiný design, tady je všude nějaká ta lepka, což je asi nějaký znak té novy, nebo té noviny, skupiny, armády, oddílu. A myslím, že nejenom barvy, ale rozhodně celkově ten design je trošičku jiný těch vojáků. Tak, tady se můžeme vrátit bojovat ještě proti zergům. Nova už má 500 kg, takže bychom to zkusili ještě trošku vymaxovat. Tak další atomovka k dispozici. Máme splněný úkol. Tak tady vidím ten nový model, jak je trošku divný, že má relativně krátký vlasy, protože takový ten ohon, co má dozadu, tak třeba v Heroes of the Storm má asi třikrát delší, nebo v různých obrázkách a takhle. Na nějakých artech, ale tady z nějakého důvodu ve StarCraftu 2 to má takhle kratší. Oh, tady ten světelný meč. To není všechno, ještě pokračujeme, to byla jenom první část úrovně, kde jsme se měli probojovat někam tady dovnitř a pokračujeme, takže tohle bude trošku delší levlík. Předpokládám, že se tady určitě udělal safe, ale já si udělám radši vlastní. A máme tady ten druhý granát, vnutili nám ho, aniž bych si ho sám chtěl vzít, je to ta granát, který stanuje nepřítelé. A ono jim to ničí i detekci. Co se týče range, nemyslím si, že to má lepší range jak ten normální granát. Takhle to vystanuje a...
My si je pak vyzobáme. Jo, ale změnil se nám obleček. Máme zase ten zneviditelňovací, nemáme... Jo, prostě se nám to tady nastavilo tak, abychom to hráli podle nich a ne podle sebe tu úroveň. Což jako ničemu nevadí. O, my máme nějaký plošák. To se mi líbí. Jo, je to strašná sranda s tím mečem na blízko, nebo takhle. Pokud hrajete úrovně, kde ovládáte víc jednotek, tak mi víc vyhovuje ten sniper, protože prostě máte tu novou s armádou a střílíte to z dálky a neumře vám. Pokud máte takhle úroveň, kde je nová solo, tak mám radši ten meč, kde to prostě vyzobáte tím mečíkem a jste totálně v klidu. Protože nemám energii teď. Tu já ho nevan shotnu, tak to jsem nečekal. Ale mám trošku problém se zneviditelněním. Kam zdrháte? Jo. Já tam možná ale potom, nevím, jsem hrával to, že nejsem zneviditelněný, ale že mám nějak víc HPček, větší damage a tady ty věci, jo? Že ono se dá prostě postavit různě ten build, že z toho můžete udělat takovýho víc asasina, což je teď, anebo víc takovýho tanka. Oh. Můžu takhle proletět třeba skrz zeď? Ne. No moc jim to nejde, chum. Proti novičce. Mě to jsme našli. No dobrý, takže oni nám tady uzavírají tohle zařízení, nemáme moc času na to získat nějaké odpovědi, které hledáme, tak si musíme trošku pospíšit. Nejsem ale zase nějak omezený časem, nebo takhle, očividně to je prostě jenom o tom, zajedlo to rozsekáme. To celkem v klídku. Taky aby ne, tudy se dá jít nebo ne? Ne, jo, tady to je zeď, já jsem nevěděl, jestli to je zeď nebo most, tam to vypadalo jako zvláštně. Pravděpodobně se to otevře až za chvilku. Jak everyone out, nic takovýho. Nikdo nikam chodit nebude, možná jsme mohli zničit i ty lítací věci, nevím. Kobereček a dřevěnou podlahu tady má jeho šanci, Nikam, hoši, Sakra, tohle je špatný, protože nemáme nabitou energii. Dobrý. To je brutální tohle. Co je tohle? Vůbec netuším. Nebo spíš netuším, jestli nám, jako, nedá se to zničit takhle. Tak, HPčka se nám dobíjejí, ale pomalu. Takhle zergové. No tak, chci tu rozsekaj navzájem. Můžu já jít někudy jinudy, nebo musím jít skrz ně? Musím jít skrz ně. Dobrý. Tak, zergové. Chci tu klidně držet, já jen tady mezi tím zničím backlineu. Žádný healy, hoši. Tak, a teď se tam držte. Zbytek už necháme, ať se rozseká sám. Přes 500 kg v této úrovni, docela pěkný, řekl bych.
No, jeden nám zdrhnul, nevadí. Nemusíme klínovat úplně všechno, ale co je tady? A nikdo nikam rushovat nebude. Můžu zničit tu? Chci zničit tu loď. Jo, oni zničili ty zergové beze mě, koukám, tak my zjíme rychle, než zaběhou nás. Jak se dostaneme sem? Musím se jí obejít tudy. Wow! Tak to je moc pěkný, sakryš, tak tohle se mi fakt nepovedlo, pryč. Skočím si pro tu kostku. To potřebuji odsud hitnout. Tak. A zde rozebereme ze zadu už nádherně. Jak vám půjde obrana proti zergům bez backliny, hoši? Jo, asi mi to moc nepůjde, mám takovou obavu. Papa. Pomáháme zergům tady. No, to se nedá nic dělat. Sakryš. Všude zergové. Neměli by nás vidět, dokud nebudeme v tom kroužku těch očíček. Nejsou ty kroužky zase tak moc viditelný. Ale asi budeme schopni se tady mezi tím nějak vykličkovat. Nebo taky ne. Kra. Můžu to hitnout tou bombou? Jo. Trošku jim pomůžeme tady tím, že zničíme tady tu jednu základnu zergů. Ale oni mě neměli revealovat, tohle je chyba. Tohle je velká chyba, protože mají damage jako kráva. Mizíme. Dobrý, jsem neviditelný, ale hodně těsně. Ne, oni mě spotnuli, to umřem. Sakra. Jsme tuhý, musím to restartovat. Tak tohle bylo hodně unlucky. Nevím, jak mě spotnuli, podle mě jsem tam byl teda úplně na kraji toho range. To bylo nějaký checkpointy v průběhu té úrovně, takže bychom to snad nemuseli hrát znova celý tady tu část s tím mečem. Jako taky blbý, že jakmile vás prostě spotnou, jak vás většinou už zabijou a vy s tím nic neuděláte, můžete to akorát načíst. Jo, to jsme prostě ten kousíček zpátky, tak ty zergy ničit nebudu, ne tě pěkně zabijou, debílky. A my tady každopádně teda... Dobrý. Člověk tenhle vypadl, tak. A jakmile se dostane takhle za nějak, už je to v pohodě, takže tady prostě já si mám pozor, aby vás ten první nespot a pak je to v klídku. Nevím, proč tenhle ten vůbec přece nemá ten trojúhelník. A pomůžem zergům trošku, tady máte stan. Jo, na to velký to nefunguje. Defenders of Men, no jasný. Pak mě to spotlo, ale nestihlo mě to spotnout. Tuk, tuk, tuk. A máme. No tak jdeme dovnitř, už 644 kilů. A teď bude nějaký závěr, předpokládám. No, tak jdem po něm, po nějakým týpkovi, aby nám nezdrhl. Nemáme tady žádný moc... tak tady, že nemáme zabíjet. Já jsem si právě záležet na tom, abychom je zabíjeli. Zabili bych 144, neměl jsem zabít ani jednoho ideálně, kdybychom to chtěli udělat úplně jakoby stealth. Jo, takže má to udělat dvě garisny během prvních 10 minut, my jsme to hráli dost defenzivně a pak jsme teprve něco začali dělat, takže... To tady úplně nějak jako nevyšlo ty achievementy, ale to nevadí, na achievementy nehrajeme, jdeme dál.
plan hasn't changed. All teams ready for deployment. Stand by. Operation Live. Some will die so others can live. No! Target world identified. Calculating anticipated casualties. Rigel, I've got intel. Yes. The defenders of Man are staging a Zerg attack on a civilian world. But why? They're trying to discredit Emperor Valerian. Enough Zerg attacks and he'll look weak. Thousands will die, Rigel. We have to stop this now. No, tak je to přesně, jak jsem říkal, jak jsem si myslel v té minulé úrovni, že ti Defenders of Man, ty zergy, podněcujou k útokům. Tak, máme tady teda pokračování příběhu. Nova se vrátila k Dominionu, potom co uprchla z té nepřátelské základny, z toho zařízení, jak jsme viděli vlastně na začátku první úrovně. Nebyla schopna nějakým způsobem si vzpomenout na nějaké svoje vzpomínky, nebo vybavit si ty vzpomínky. A bylo jí řečeno, nebo zjistila teda, že pracovala pro tu skrytou opoziční frakci Defenders of Man a že ji chtějí pro zradu. Ale císař Valerian jí vlastně dal jakoby milost a šanci ukázat svoji lojalitu vůči Dominionu tím, že povede právě tady tu jednotku na speciální mise proti těm Defenders of Man. Pomáhají tedy ten Regal, což je nějaký ten nový technický inženýr, s kterým vlastně ona na konci komunikovala. A od něj dostává ty zbraně a technologie, vlastně jakoby ty topový, proto vlastně to, co my tady teď máme, by měla být topová technologie Dominionu, nebo celkově Terranu, proto tady jsou vlastně asi i nějaký věci, které jsme neměli v té kampani za Terrany předtím, když jsme hráli za Raynora. Tady je, že se dále tý nově obnovila nějaká vzpomínka, která ji dovedla tady na ten Tarzonis, což je teda její domovská planeta, která je infikovaná Zergy. A tady jsme teda se dozvěděli další věci o těch Defenders of Man. A to je vlastně poslední odstavec, že Nova se dozvěděla, že právě ti Defenders of Man jsou za útoky těch Zergů na dominionské světy za účelem podkopávání nějaké té důvěry ve Valeriana Mengska. No a teď teda se připravuje další tady ten útok, no a my s tím asi budeme něco se snažit dělat. Takže předpokládám, že teď jsme jakoby tady tou úrovní, což byla teda třetí úroveň, dohráli tu první část těch Nova misí, teď bude druhá část a pak bude třetí část, takže asi každá část bude mít tři úrovně, dohromady tedy 9 levelů by to mělo být. Podle všeho. Co to tady letí? To nevypadá hezky. Roger that. Fall back to our position.
What's the situation out there, Rigel? Reports are coming in from major population centers. They detail extensive damage and high casualties. It seems all evacuation efforts were unsuccessful. How many Zerg are there? Enough to vastly outnumber our forces, including all of the Dominion personnel on the world below. We are too late, Nova. Damn it! However, the defenders of Manfleet is inbound. They've announced their intention to protect civilians. So they want to look like heroes to these people. They're not, but we are. Take us to the surface. No, tak Defenders of Man teda tam naházeli nějaký ty věcičky mechanické, které tam mají lákat ty zergy očividně. No a už tam připravují se svou flotilou, aby to šli zachránit. Další úroveň nás samozřejmě bude čekat až příště, my se teď ještě mrkneme rychle na Unit Technology. Tak a vidíme, že budeme mít nový jednotky Goliathy a Banshee, ke kterým můžeme naházet nějaký věci. Můžeme mít Banshee, že jsou permanentně klouknutý a... Ke Goliathu nic přidat nemůžeme, protože už je všechno použité. Samozřejmě bychom to mohli odebrat z toho, kde to je použité, dát to sem. Ale... Nevím, nemám pocit, že bychom to tady asi úplně tolik potřebovali. U těch Banshee klidně můžeme dát permanentní cloak, pro mě za mě. A nás zajímá spíš, ne tohle, ale equipment, kde máme k dispozici ten světelný meč. Který je docela fajn. No to ignoruje nepřátelskou armor. Co tu máme? Steam Infusion. Increaseuje attack speed a movement speed. Jo, tak tohle skvělé. To je prostě buff na novu, kde vy si házíte docela solidní heal a nějaký buff. Takže to je dobrý jako hrát s tím mečem, jo? Že prostě přesně dáte tady ten build. Tohle mi zlepšuje nějaký HPčka, armor, tohle mi zlepšuje range i na melee weaponu by one. Takže takhle by se to dalo postavit na meč. Jenže já vůbec netuším, co my tady půjdeme dělat. Popravdě řečeno, defeat the Zerg. Můžeme tady získat nějaký bonusy. A tady se dá získat právě ten další suit, který možná... je ještě výdržnější než tenhle, nevím, protože tady ten je jakoby lítací, tenhle je neviditelnostní a pak by to měl být nějaký, který byl vlastně tanky. Ale teď asi nebudeme dávat ten meč, protože jestli je to normální úroveň, kde budeme normálně bojovat, tak tam bude výhodnější mít tu novou prostě na dálku v armádě a používat ji normálně jako sniperku. Z dálky, jako jsme to dělali v té poslední úrovni. Kdyby to byla úroveň, kde máme čistě novu nablízko, tak bych si, nebo kde máme jenom novu, tak bych si vzal třeba ten meč, takhle to necháme asi takhle. No a takhle to tady necháme hlavně dneska už úplně, protože dodělali jsme tady tu první část tří misí. Tahle byla trošku delší, protože jednak měla dvě části, ještě tam v té druhé části jsme museli malý kousek opakovat. A pak tu bylo hodně nějakých těch cinematiků okolo a tak. Takže pro dnešek všechno. Já moc děkuji za zhlédnutí, budu moc rád, pokud příště na pokračování zase dorazíte. Zároveň budu moc rád za jakýkoliv váš like nebo komentář u videa, případně i za odběr na kanále. No a do příště. Ahoj.